Ahoj, v rukou mám Editaj a budu vás rád s rok a půl starým batolatem. První věc, co si musíme udělat, tak je upravení té základní, té spodní části pro nožičky toho dítěte, aby byla látka od kolínka ke kolínku. Takže tkaničkou jsem si už tuto část upravila a tou rubovou částí si ji položím na spodní. Břicho, vzadu udělám ambulantní uzel, na zádech přitáhnu, aby nám to sklouzlo. Takže, tak to mám, vidíte, nachystaný. Vezmu si Teresku. Tak, posadím si na břicho, vezmu tu zádovou pěrku. Tak, to zkusit takhle plnou. Rameni popruhy vedu na své ramena. Teresku už budu vázat s rukama ven, že je dostatečně spevněná. Zadu si namátnu jeden popruh, druhý popruh. Tak, no. Ty mi povítáš. A utáhnu. Jedna. A druhá. Teď bych mohla látku roztáhnout buď přes prdelku, anebo tak, jak jsme zvykli u batohu, podél tělíčka a pod prdelku skřížíme. Vedeme pod kolínkama a vzadu zauzlujeme. Jedna, zase ambulantní plochý úzel, druhá. Teď na ramenou látku jenom roztáhneme, ať nám to je pohodlnější. To samé na zádech. Jedna, druhá. A je to. Na cikách. Tereska. Ruka půl. Pa, pa.